dneska si zase otevřeme 4 balíčky těch nálepek, takže jdeme na to. Kámo, zlatý Jude Bellingham. Hoši? To co se stalo? Unai Simon? Nejlepší balíček zatím. Widmer. Eriksen. A pak jakože 2 z Kazachstánu. Nějaký Bejsempkov a Vorogovský. A pak Janiža. Tak, jdeme na další. Zlaté jsem hodně rád. Jakože ne, že ne, jo. To kdyby nebyl. Další Hysaj zlatý. Cože? Ferran Torres. Doje. Jude Bellingham normální. Ilič. A Schlager. Tak. Dánská značka. Potom Palmery. Henchers. Ander. Buženík. A Vypotník. Tak, teď to je poslední balíček. Dneska. Hele, je tu Onana z Belgie. Potom nějaký zase, to je nějaký hrát. A potom tady takový. A potom tu je z Gruzie Kaka Bazdy a Gocholej, no to nebudem řešit to jméno. Nálepka nějaká. A je to nálepka z Topsu. A potom 2 Estoni. Takže lidi, doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli byste chtěli zase nějaký opening, tak nezapomeňte tu dát like a odběr. Čau.